Ahoj, vítám vás u dalšího videa. Nejen, že se mílovými kroky blíží Vánoce, ale také máme v plném proudu plesovou sezónu. Dnešní slavnostní a výraznější líčení se jistě bude hodit na obě události. Zároveň šedá se stříbrnou je klasika, která sluší každému oku a dovede upoutat pozornost. No a jak na to? Na to se podíváme v dnešním návodu. Protože chci mít krásný make-up, tak dneska začínám bází, kterou nanesu na celý obličej, protože vyhradí linky a pory. No a nanesu perfektní make-up od L'Orealu, True Match v odstínu C1, Rosy Ivory, který nejdříve nanesu plochým štětcem a poté ho zapracuji do pleti kabuky štětcem. Takhle vytvoříte úplně nádherný photoshopový finish. Samozřejmě nesmíme zapomínat na obočí, já ho dnes vyčešu a dokreslím tuškou od Maybelline. Jako podklad pod oční stíny, právě proto, aby oční stíny byly pořádně zářivé a stříbrné, použiju tyhle stříbrné Color Tattoo. Vnitřní koutek oka rozjasní těmihle nádhernými bílo-stříbrnými stíny od Essence. Stíny z řady Metal Glam určitě můžu doporučit, protože jsou dobře pigmentované a opravdu hodně třpitivé. Na celé pohyblivé víčko potom nanesu tyhle nádherné stříbrné stíny od firmy Liole, které se úplně krásně třpití, a opět použiju ploší štěteček a třpitivé stíny na víčko jakoby přilepím. No a přichází na řadu šedá. Já na šedé kontury oka použiji od NYXu paletku Winter in Moscow, ale samozřejmě můžete použít jakoukoliv jinou paletku. Vezměte si tenký štěteček a předkreslete si linku, která bude spojovat vnější koutek obočí a vnější koutek oka. No a potom ještě nakreslete linku maličko nad přirozeným ohybem oka a vytvořte takový tvar kočičího oka. Potom ještě protáhněte linku stínem na spodní linku, vezměte si nějaký tuškový štětec, trojúhelníček, který nám vznikl mezi přirozeným ohybem, vybarvěte. No a pořádně teďko celé dílo rozmažte směrem k obočí, abyste neměli žádné ostré přechody. Můžete k tomu použít samozřejmě i blendící štětec a trošičku tělového nebo bílého stínu, jako jsem to udělala já. A jestli se vám vnější koutek zdá málo tmavý, přidejte ještě trošičku černého stínu. Nyní přichází na řadu černé gelové linky. No a touhle linkou uděláme úplně klasicky linku na horní víčko a samozřejmě trošičku protáhněte zobáček. Spodní mokrou oční linku zvýrazníme superlinerem od L'Orealu, je to tuška, která je gelová a perfektně drží i na waterline. Samozřejmě, protože černé stíny jsou potvora, která padá pod oko, tak uklidíme okolí pod očima. Já na to použiji korektor od Catrice, který nanesu do tvaru trojúhelníku, rozmažu štětcem a poté ještě zapracuji do pleti prsty. Samozřejmostí jsou u tohohle líčení i umělé řasy, které krásně otevřou oko. No a teď si vezměte nějaké stříbrné linky, já jsem použila ty od firmy Catrice, tenký štěteček na linky a ještě pod tím černým zobáčkem uděláme tenoučký stříbrný. Krásně to oko otevře a líčení ozvláštní. Teď už ho jenom doplníme klasicky řasenkou. Tváře nechceme příliš výrazné, protože výrazné už máme oči, takže na tváři použiji už jenom bronzer a nanesu ho spíše pod lícní kosti. Samozřejmě i rty už budou jenom v přirozených tónech. Já celé rty obtáhnu tuškou ve barvě mých rtů a vyplním poměrně přirozenou růžovou rtěnkou. Tahle od firmy Liole se jmenuje Dolish Lipstick a je úplně nádherná a krásně rty hydratuje. Naťupuji na celé rty. A máme hotovo. Doufám, že se vám dnešní líčení líbilo, že ho vyzkoušíte, ať už na ples, nebo třeba na nějakou novoroční party, nebo třeba právě pod stromeček. Mějte se krásně, já vám přeju krásný den a těším se u dalšího videa. Ahoj!